Vítám vás u 33. dílu mýho let's playe na hru Assassin's Creed Odyssey. Já jsem Jetfix a v dnešním díle budeme pokračovat v úkolech pro naši matku, jelikož... Počkat, já jsem... Wood? Ježiš, já jsem dal... Oh my god. Jo, tady je ten. Tady je rovnou i... To je dobré. Takže já se přemístím sem. Bude rychlejší. To vymyslel. Takže my budeme zničit teda nějakou flotilu toho Parose, nebo z toho Parose, což je ten ostrov naproti ostrovu naší matky. Takže tak, to zničíme a tím bychom měli teda zabít dalšího kultistu a ještě navíc bychom měli mít teda další samozřejmě clue. Nevím, jestli už to stačí na toho v podstatě liutanta toho kultu kosmu, ale spíš ne. Takže nevím, co budeme dělat pak. Pak prostě uvidíme, kam nás pošle Mirine, nebo co se bude dít dál, protože jsme našli matku. Tak ještě furt by nám mohla říct o tom otci, že jo? A toho bychom teoreticky mohli najít taky. I když nevím proč, jakože na druhou stranu je to takový mech. Nevadí, uvidíme. Uvidíme, co si na nás chlapci z Ubisoftu vymysleli. A děvčata, samozřejmě. Takže. Tady. Zavoláme adresy. A jdeme ničit. Tak, ty lodě, jejich se vůbec nehly. Hlavně, že se... No, to je jedno. Kurva, koho to tady máme? To je Miriny? Asi jo. Tak, nahoďte mi speed. Speed up! We're at full speed! Dobré. Jak rychle zmizela, nejenom abych do ní nemohl vrazit. Dobrý damage. Dost dobrý damage. Cool. Na tohle se nalodíme. Jako nemuseli bysme, mohli jsme to potopit a ten kultista by umřel, ale já to chci. Kultistu si, já ho možná skopnu, jestli to bude. Vím, jak ta abilita s tím mečem je úžasná. Oh, ok, ty seš kámo hrozně papírovej. What the fuck? To je jedno, že máš o dva ledy nižší, ale jak můžeš být tak moc papírovej pro boha? Tenhle ten týpek je méně papírovej než ty, bro. OK, ještě se rychle kouknu na toho kultistu. OK. Teď ale teda nevím, koho jsme to zabili. Wow, Olympic champion. No u někoho bychom měli mít další, jakoby, info. Tak asi nemáme, takže tohle jsme zabili. Jo, to bude ono. Co tohle teda máme, třetí si? Spartan King? Jo, to víme, myslím, že je to Spartan King S. Ne. To jsem chtěl udělat já, kámo, ale dobrý. OK, nebudu se s tím srát. Máme teď silný luk docela. Tady najít, vidíte to? Já ale nemůžu podle mě dolů.
Jo, počkej, to je ta loď, jasně, mám potopit tu loď. Jsem si říkal, proč ty ukazuje dolů. Co ty se tady schováváš? Měla bys být bojovná náhodou mamka? Take command! Let's rotate a toho tady může někoho podpálit teďkon. Get rip. Rozpůlený buzny. A ty jsi jako poslední, jo? Tak to je mi tě líto. Je ta nejmenší. Co jsme jí zapálili málo na jednu ráno? Ty vole, oni se na nás otočili, i kdy se to stalo? Ne. To? To bylo docela rychlý. Teď je to kousek. Tak tam dojedem. Mohl jsem možná zase se přemístit, to by možná bylo lehčí. Ne. I když? Jo, to bude lehčí. Zase trochu pohčujeme systém. Občas je to potřeba. Tak šup šup. Tak nevím, jestli bychom to stihli rychlejš, jestli to stihneme rychlejš. Při takovýmhle dlouhým načítání, kurňa. No, šup, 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 šup. Jinak, potřebujeme poslední, já mám pocit, že potřebujeme jenom jeden ten, co? Už. Jenom jeden úlomek na vylepšení spíru. Já bych aspoň řekl. Upgrade the spear. 7 z 9. Cheat. Myslím, že pár ráme máme už 8. To stojí za hovno. Shit, já potřebuji 8. Teda ještě 2. Už teďka vůbec nevím, kde hledat ty buzeranty, ty vole. Já vím kde. Já potřebuji do té arény. Úplně solidně potřebuji do té arény. Že tam prostě jich bude mrda. Třeba do dalšího dílu se tam můžu dostat, jakoby no. Mimo záznam. Tenhle díl určitě nedoufám, že nám jediné někam vyšlo ještě. Jako furt v podstatě bychom se, si myslím, že bychom se touhle linkou měli dostat až k tomu spartianskému Kingovi. V podstatě, protože... Já vím, že return Mirine tu na Xans, tak. To nebude stačit takhle, si myslím. Jo, stačí, dobře. OK, tak co jsem to počítoval ještě víc, než jsem chtěl? Naxos seems secure. We have done great things together for it. But now, we must look beyond. They are everywhere and nowhere. Their followers are... We cut the heads off the beast one at a time. Sparta. Sparta? I still have influence there and allies. We can rally around our home and... It will be dangerous. Don't you think it's time we return? Together.
have only a few more things to do here. As soon as you're ready, we'll set sail. I think there's something you should do. What? You need to find your... Ah. Who is he? He's a difficult man to describe. He's many things. So you won't tell me? There are details only he can provide. I hope when you... You'll find what you need on the island of Thera. I've given your navigator the course. I'll see you in Laco... May Poseidon keep you safe journeys. Thera. Thera. Teď budeme mít ho nějak spůl, level to není ale. Protože by nám to dalo samozřejmě perk. Multiple quest accepted? Ne, nic takovýho. No, takže my budeme cestovat. Problém je, že mě se nechce cestovat ve videu. Páč, to trvá dlouho. Hodně dlouho. Takže questy. Ježiš, to se posrali, ne? To jste se asi posrali. He? Tak ukažte. Třeba je to někde blíž? Myslím, aby to nebylo tady, není. Teda, tady. My jsme tady a potřebujeme sem. Do prdele. Co s tím budeme dělat? Kolik, ty vole, máme 11 minut, já potřebuji dělat něco jiného ještě. Třeba bych udělal ještě něco jiného prostě. Cokoliv. Ne. Čekat, ona říkala Thera. A Thera je teda tady. Volcanic Island, to musí být prostě to... Volcanic Islands? Proč to tam ukázalo? Jo. Jasně. He was doing research in the Caldera of Fate in, on the Iceland Thera. To je přesně tohle. OK. Let's go. Hele, ono to je jenom 3000 metrů. To není, to 3 kilometry, to není tolik, to bychom ještě, to ještě stihneme docela dobře, možná. Když se nebudeme... Leveling up on this... Aha. Ale já si nemyslím, že potřebuju další level, když zase... Proč by mi to napsali, kdybych nepotřeboval level? Jak kolik jítka je ta Thera? 33, ty vole, úplně v čilu. Halo. Jako, my tady máme spoustu ještě... Ježiš, já jsem se tady neobjevil toho lítáka, to mě poserte, ty vole. Lítáka, zase líták, ty vole. Hovno. Tak. Jo, ale ono je to přímý, tak to je aspoň jedna dobrá zpráva, že nebudeme muset nic obeplouvat. A budeme pak blízko do té Pepky, takže... Pepka, ty vole, to je město, to je název. Tak jo. Tohle by bylo dobrý, kdyby šlo ještě nějak uspíšit, ty vole, kurva, ale nejde, takže prostě... Enjoy view. Asi. V tomhle, to jsou přesně ty časy, kdy si říkáte, že teda mě mrzí, že už to nestříhám, protože kdybych to stříhal, tak to je úplně easy a mám v podstatě tady to úplně stříhnu a nazdar. Ale jelikož už nestříhám, tak nemůžu ani pauznout video nejčasto. Takže tohle se omlouvám, ale si nic nenadělám jinak, ale ono to utíká fakt rychle, jakože. A ještě jsem si něco chtěl říct, kurňa. Ještě jednu věc jsem potřeboval. Jo, Google, nedávno jsem se díval na největší světy v hrách. A Assassin's Creed je snad do 6., 7. nebo možná 4. největší svět, jaký je. Přitom ten největší svět je nějaká, ty vole, nevím, vůbec tu hru neznám. A bylo to porovnání s Evropou, tak v porovnání s Evropou to mělo, řekněme, měřítko 1:3. Třeba vedle toho bylo prostě vidět, jak velká je Evropa udělaný a jak malá je ta mapa. A představte si třeba, že máte Evropu, Evropa je velká, jakoby byla zobrazená velice jako 10 cm, tak ta mapa v té hře měla třeba 7 cm jakoby
vejšku a šířku, zatímco tam to mělo 10-10. Takže to v podstatě bylo úplně 1:3 nebo 1:2 prostě úplně mapa. Potom jste cestovali a takhle, to muselo být úplně neskutečný, ty vole. Nechápu. Jako nechápu, jak tam třeba cestovali nebo tak, protože jako jestli tam nebyl nějaký vele ultra speed, vele, nevím, auto nebo něco, tak asi jo. Co vyrazíme na trip do Evropy? Jasně, po 8 hodinách. Nein. Jo, fakt. Nepřijde mi to nějak obznáš nice, ale dobrý, jsme tu, to bylo rychlý. Ty vole, to bylo za 2 minuty, ty krásno, to je tak, to je mnohem lepší. To je všechno? Ten ostrov nevypadá moc. Ten ostrov nevypadá moc bohatě teda. Ani líták tady podle všeho není. Wood face. Dejte mi lítáka. Tady by mohlo být nějaký zvíře. Tam se pak kouknu, uvidíme. Docela ruiny. Towers? Jaký towers? Nevidím věže. O jakých věžích kurva mluvíš? Piči. Ty kundo. Do prdele. No, tak ty nebudeš můj mazlíček? Změníme to, protože bude mít větší damage. Ty vole. To nestačí, píči. Rip. Neboj se, jdu za tebou. Pojď po mně. Už? Už se nezvedej. Že by? Čekáme se, až zautočí a kick! Tak. Aspoň nějaký žvíže, ať máme s sebou. To je zajímavé, vždycky nikoho tamenem takhle. A naskáčou mi úplně divný achievementy prostě. Open the door. Hold the door, tady ty? Jo, takže náš otec hledá tyhle ty hovna, aha. Jo, no ale, počkat, nestačí prostě to otevřít jenom? Přece jenom. Jo, to je pravda. Jsem si to myslel, akorát jsem doufal, že to třeba otevřeš bez toho. Tablet tady. Vidíte nějaký zrcadla? Jo, hadi! Ale to já si jich nikdy nevšimnu, těch hadů. Dobře, hele, zrcadlo. A zrcadlo? Dobře, nemůžu s ním otáčet, což je cool. Musím nahoru. Tohle se dá posouvat určitě, jo. Tohle se dá taky posouvat, tohle se nedá posouvat.
Moment. Huch! Moment, tamhle jsou nějaký paprsky, what the fuck? Ne, to nemůžete myslet vážně. Toto musím jako táhnout až od tamtuť. Oh, ok, tak to je docela masivní pucle. To čumím, ty vole. To je docela huge. Musím kouknout, jak to tady vypadá, protože já si myslím, že musím nějakým způsobem nasměrovat ty paprsky tam prostě. Do prdele. OK. Takže. Tady jde paprsek. Tamhle jde paprsek. Tady jde paprsek. Jasně. To je svině. Jaký buzerant tě takhle zastavil? To by mě zajímalo. Takže tamhle. OK, koukám, že jich je docela, že už jsou docela dobře nastavený. Tady bude něco blokovat asi zase. Jasné. Stačí to? Jo, stačí to. Můžeš na to vylézt, ty vole. OK, tam nám vadí, tady nám vadí toto. That's cool. Ne, si spíš myslím, že to nemá být takhle jenom. To asi těžko můžu vzít, že jo. Ok, já si myslím, že to jenom zapálím, ale ne. Hm, a já vím přesně co, ty krávo, jedna, táhni do prdele, pojď sem. Vole, to si děláte prdel, zasraná kočka. Vypadni. Holka, ty vole, sereš mě. Zůstaň tady. Excuse me, what the fuck? Moment, tak. Už to svítí sem, aspoň. To vypadá, a teď akorát potřebuju. Jo, jo, takhle? Ne, asi. Já nevím, jestli třeba tady to ještě trochu neblokuje. Jakož ta zasraná kočka, vole, to ráda blokuje. Ne, to už jsem měl. Do prdele s tebou! Nervy mám jenom jedny. OK, a teď jako co? Tady zrcadlo není, tady je zrcadlo. Moment. Hleda, že bych to teda... Ne. No moment, tohle je správný. Tenhle odraz... je dobrý. Tohle. Ne, tohle už nefunguje, ale... Leda. OK. Not really, ne úplně. Tady něco musí ještě jít, ale nevím co. Že já to dál nedostanu tady. Tohle je jako správně teoretický. Problém je, že tady to jde přímo do toho sloupu, takže bych potřeboval něco tady ještě, ale... Já nevím, jestli mi něco neuniká, jako furt nevím, jestli jako nějak nemůžu vzít tohle zrcadlo. Tak tohle to nemá cenu, že jo? Tohle taky ne. Odráží to? Aha, já jsem to nedal do konce. Dobré.
No, a tím to pomalu budeme ukončovat, jen co doděláme tohle pucle. Super. Jako tohle je první puzzle, ne? V podstatě takovýhle, ty vole, ale je to hustý, jako musím říct, že... Všechna čest, ty vole, to jako... Moment, já nevím, ale vůbec, co s tím mám dělat, a už tady s tím hejbl. Že bys třeba vylezla nahoru, já se potřebuji něco kouknout. Tak, vidíš, že to jde. OK. Takže ty chceš svítit tamhle dolů. Tak jsi úplně blbá, no, hurá. Move, a kam bych tohle asi posunul, můžete mi to vysvětlit? To není kokot. To ani holý kokot. No, tohle to je ve správné pozici, OK, ale teda... Jo, moment, já to budu muset... Jo, ono to jde vysunout všechno. OK. To nebude tak jednoduchý. Když možná, že jo? Že by to bylo tak jednoduchý, to tomu nevěřím. Ono to stačí. Nice. Už to jako svítí na ty dveře, jo? Je tamhle. Oh, já jsem to nabil. Hohoho. No to nikdo zavřel. Ale to by bylo divný. To by bylo moc divný. Si tak říkám, jestli třeba ta naše matka... jakože třeba... Ne, nevím, jakože on je to výzkumník, ale teoreticky by mi dávalo větší smysl, kdyby to byl třeba někdo z té první civilizace, nějaká vzpomínka, která by do ní vložila to dítě s tím genem, což by jsme byli my samozřejmě, teoreticky. Tyhle, ty jsi se tam ani nekouknula a hned tam skáčeš. Jsi divná, ale... Co zajímaly tyhle si věci? Jo, ale ono to tak, víte, že to tak možná bude. Ještě jako to, že jenom to, že tady jsou nějaký zápisky a takhle neznamená vůbec nic. Do prdele už s tím. Holy fuck. Co to je? Wow. Co to je za panely, nebo co ty, to modrý světlo na tom? Zase láva. OK. To začíná být průser trošku. Debil. Tak umři. Ty jsi blbá, viď? Nebudu to vyjadřovat. Nebudu se k tomu vyjadřovat, ale ona skočí do lávy. Místo na ostrůvek, by the way. Já jsem skočil dobře, ale ona prostě si vybrala skočit vedle toho. Ne, já začal úplně na začátku. O, to mě poserte. Jako podle toho, co říkala ta matka, že jo, musíš ho poznat, aby toto, tak si myslím, že to bude prostě někdo z té civilizace prostě, nějaká vzpomínka, nebo tak prostě,
která si řekla, že vloží prostě někomu dítě do toho. No, takovýhle skok se mi povede, ale tam prostě ne. Co se stalo, kdybych chtěl na tohle? Nic. OK. Mohli by dělat trošku zajímavý, že kdybych na to vlez, tak něco. Tak a teď to tady neposer, prosím tě. Jo, děkuju. Bych se to tady docela rád uložil a zase nejsem takový hovno. Bych si to ukládal v takovýchhlech hovnech. Jednoduše skoč tady na ten ostrůvek. Vidíš ho před sebou? Tak, jej. Cute as fuck. Dobře. OK, vylez nahoru, jestli můžeš. Klidně nahoru vylez. No. Dobrý. Cool. Jsem rád, že si tam můžete vybrat několik jako možností, jak to kurva přelez, že jo. To jako... Gateway to the Lost City. Sijáš prdel, hele ty vole, že to je z toho? Mě to hrozně připomíná, když umřel Desmond. Víte co, jak ale on přišel tudy někudy. Je to dost podobný tomu, kde umřel Desmond, ale oh. To je. No to je náš otec, ta pyramida. Vsaďte se. Tyva, co to je za zrůdy? Wow, tam je voda zatím. Ikaros. A to je jeho, to je jeho. Ah, traitor. Greetings, Cassandra. Welcome to Atlantis. Atlantida. A to je Hermes. He died decades ago. Yes, almost a century if memory serves. And yet, here I am, standing before you. Ta hůl patří Hermésovi, si myslím. My oldest and dearest friend. I sent him to watch over you. And now, here you are. Mirini, my mother, she sent me here to find you. Mirini, she sent you here because she knew this was your destiny. My destiny? There's more at stake than any one mind can comprehend. Why was I sent here? What's my role in all of this? I want answers. There is knowledge in this place. Powerful knowledge. In the wrong hands, its secrets could bring about the downfall of humanity. We cannot allow We must find a way to see it from the world forever. I don't understand any of this. I'm a warrior, not a scholar. We all have a purpose, Cassandra. Yours was to help me protect the secrets of Atlantis. You're right. We must save the Greek world from itself. Above all things, trust yourself. You're capable of greatness. I'll do my best. The answers I seek are behind these mechanisms. They are sealed, and the artifacts to open them are missing. So, I need to find the artifacts and return them to Atlantis. I've collected information that hints at where these artifacts may be located. However, they are incredibly powerful. They corrupt the minds of lesser people and possess a will to defend themselves. I'll bring them back, but I still have questions for you. And I have answers.
For now, though, take this. It's part of a key to access an artifact that is hidden in Viotia. I have an ally trying to find the second half as we speak. Ukázka? Nebo mě pošle ven? Tak já teď jsem trošku zmatený, ten Pythagoras, vole, je teda z té první... Ježiš, my jdeme do real světa. No jasně. Atlantis. Let me check your vitals. You're delirious. We've been searching for an Isu artifact with reality-bending powers, and this bothers you? Pythagoras was born around 570 BCE. That would make the man in that cave nearly 150 years old. What could possibly be keeping him alive? The staff of Hermes Trismegistus. Mm-hmm. Mrs. San, you were right. I'll help you pack up the gear. Thanks. Let's roll out. Herma. Herm. Cestovatel, neboli pošťák bohu. A když se tak nad tím zamyslíte, tak ta hra nedává smysl v jedné věci. Na začátku jste zabili svého otce, generála Sparty, to znamená jednoho z nejlepších warriorů světa. A ten týpek, ale zabili jsme ho na kolikýce? Na 9, na 10, na 12, na 15, to je úplně uprdele. Prostě nakonec máš 50 a zabijte tam prostě jediný vojáky. Thanks. I'm heading down now. There has to be a way in. I'll find it. OK, a tady já to ukončím, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak rozhodněte lajknout a my si uvidíme u dalšího dílu. Mějte se, čau.